Radiožurnál Český rozhlas Plus, Jana Gulda a zprávy. Novým prezidentem České republiky byl zvolen Petr Pavel. Prezidentský slib složí 9. března na Pražském hradě. Vedoucí tým fotbalové ligy Plzeň hostí Hradec Králové. Spadlý strom zpomaluje provoz na silnici 4 nedaleko Vimperka. A počasí zítra bude slunečno, postupně začne přibývat oblačnost a teploty kolem minus 1 stupně. Radiožurnál Zprávy. Víme, co se děje. Česko má zvoleného nového prezidenta, stal se jim generál ve výslužbě Petr Pavel. Výsledky jsou zatím stále ještě průběžné, zbývá se číst už jen několik posledních okrsků. Kolik procent odevzdaných platných hlasů oba finalisti teď mají, řekne redaktorka Anna Horáčková. Petr Pavel už 58% platných odevzdaných hlasů, předseda hnutí ANO a bývalý premiér Andrej Babiš klesl pod 42%. Z pohledu regionů si získal pouze Moravskoslezský, Karlovarský a Ústecký kraj, zbytek ovládl Petr Pavel. A ještě pohled na to, jak volili Češi v zahraničí, naprostá většina z nich podpořila Petra Pavla, zvítězil i mezi krajany v Kuvajtu a Uzbekistánu, kde v tom prvním kole před 2 týdny vyhrál jeho protikandidát Andrej Babiš. Anna Horáčková, Radiožurnál. Petr Pavel už poděkoval svým voličům, ale taky těm, kteří ho nevolili. Vidím, že v této volbě vyhráli hodnoty. Vyhráli hodnoty jako pravda, důstojnost, respekt a pokora. Tyto hodnoty sdílí naprostá většina z nás. Stojí za to, abychom se snažili, že budou součástí našich životů a aby se také vrátili na hrad a do naší politiky. Premiér Petr Fiala z ODS pogratuloval generálovi ve výslužbě Petru Pavlovi k vítězství v prezidentských volbách. Ještě dnes odpoledne za ním pojede do volebního štábu. Fiala dodal, že se těší na spolupráci s novým prezidentem. Vyhrál občanský kandidát, vyhráli hodnoty, které reprezentoval, a to je mimořádně důležitá zpráva v této mezinárodně ekonomicky složité době. Jsem hrdý na české občany, děkuji všem za to, že využili svého volebního práva a děkuji jim za jejich volbu. Petru Pavlovi už gratulovala ke zvolení i slovenská prezidentka Zuzana Čaputová. Na Twitteru napsala, že se těší na spolupráci, společná setkání a iniciativy. Sledujeme nejenom dění ve volebních štábech obou kandidátů, tam se podíváme hned po zprávách, ale víme taky, jaká je atmosféra v Černoučku na Litoměřicku, kde Petr Pavel bydlí. Na místě je totiž reportérka Lucie Hejzlová. Tady v kulturním sále v Černoučku panuje velká euforie. Petr Pavel v domácím prostředí vyhrál s 272 hlasy. Volební účast byla necelých 90%. S každou desetinou, kterou tady Petr Pavel ve volbách získává, se strhne velký potlesk. Výsledky tu sleduje zhruba stovka lidí. Ti současně skandují Pavel na hrad. Někteří mají vlajky, jsou oblečeni buď ve flanelových košilích, tričkách s nápisem generál. A před malou chvílí tu podporovatelé rozvinuli také banner s nápisem Po bitvě je generál prezidentem. Z Černoučku Lucie Hejzlová, Radiožurnál. A volební výsledek neúspěšného kandidáta na prezidenta, šéfa hnutí ANO Andreje Babiše, bude podle Aleny Schillerové nejlepším výsledkem v historii hnutí. Místo předsedkyně ANO to řekla s tím, že Babiš by měl ve vedení hnutí zůstat. Hlasy lidí, kteří prostě projevili nespokojenost touto vládou a podporu Andreji Babišovi, a to bude pro nás obrovský závazek do budoucna, který hnutí ANO musí využít a musí prostě být hlasem těchto občanů. Sport.